Aďo. To je co? Líbí se ti to? Dívej, další takový jede, že? Červený. Zvaný bagr jede, balíkem. Bagr jede s balíkem. Další jedou, dívej to vzhůru, Aďo. Nechci se bát. Prvníš se. Je to krásné. Tak tu tam zbírá, dívej se. Traktory, pozor! Dej si to na hromadku na zem. Kombajn tam jede. Kombajn. Kombajn.
to už pane, Aďo. Je to už pane, ta cesta. To je pecká, protože, Aďo. To je veliký, jo? Pozor. Půjď na chodníku, jo? Podívej, takový starý traktor tady jde. Starý traktor.